musel cenu, ne? No, nebo ty dovolu. Ale ne, kam lezu do pindy. Halo! Ježiši. To svoje. Tam jsi takhle někdy vykopneš v lize. Jaj. Teďka jsem v televizi, mluv, že jsem v televizi. Já tam chvíli nekolite. Výborná, škoda! Máš to, jo? Nevím. Pojďte toho hráča, pachrá to! Je tam! Hele. Hezky, to je výborná koncentrace, na to výborná, dobrý centek. A to je Hašek kvalita! Ano, je to tam! Vyzeráš druhou. Tak teď to toč. Ještě! Ano! Máš to? Dobrý, jdu domů, čau. Dnes tě ale chytat ještě.